Mezi tím, co brigádník Boník křivolakými stezkami osudu, které někdy vyžadovaly taktický ústup, směřoval na místo setkání k Pandoře, kde se těšil asi nejen na kozatou rozu. Mezitím někde v paralelním čase a možná i prostoru Andrea Martinez. Když za námi v rámci rovnosti poníženě nepřilezeš, nepozveme tě na osamu narozeninu. A stačí vám, voleko, tato včeličkou? Ty nomyšleno, žirafo, my ti vůbec nezávidíme. Čupkovér! Tak to se shodneme, já vám taky ne. Když se nechováš, jak chceš, jsi sobec samolibé. Když já jsem sobec ráda. Nejsem žádný psychopat. Můžu tě pozvat na rande? Ano, to můžeš nepsychopat, já stejně nepřijdu. Co to tam je? Co se to tam děje? Jakoby se dva maníci táhli s Bennou s grillem. Že je v tomhle zase nějaká šabitě? No ne, ne. Aha, Artur, podívej. Andrea Martinez, kde se tu bereš, koťátko? Jestli nejste smí drápek řiti, tak už nějaká neosled. Máte poslední šanci se nechat dobrovolně vytantrovat a osvítit do šesté dimenze, jde k vám grille počíme a ještě se očkovat. Počkáme si na pondělí, to mají grilly z krematoria na půjčení akci zdarma. Splňte naše podmínky a půjčení grillu je zdarma. A teď už do jste huby, doprovodíme vás do sedmé dimenze a s Andreou si domluvíme biznes. Co na to chceš, Andreo, za pomoc? Sorry za to, koťátko. Budu dělat, že jsem to neslyšela. Dohodneme se později. Fajn. Doprovoď Artura. Já půjdu na hajzl zkontrolovat, jestli je tam dost papíru. Jsi už plouch, co? Máš bláto na hřišti, viď? Tiše, neandrtáče. Je s náma dáma. To je tahle... Hele, nelelkuj. Popadni tu bednu a mazej do džípu. Mám na práci ještě jiný věci, než tě tady doprovázat. Jako kráva. A už se rojej, bacha. Pospěš si. Tyjo, nemůžu najít záruční list. Není tady záručák. Slyšíš? Nevypad ti někde? To si vyřeš s tím, kdo na dámských záchodech nedoplnil toalet. Cože? Tak to si blábej. Tyjo, ty unisex záchody nám byl čert dlužnej, tyjo. Jo, mimochodem nespláchla si. No tak tím pádem tam ten záručák pořád máš, ne? Jsi z toho posedu, tyjo. Tak ale vydoluješ si ho sám ten záručák, já ti tam pro něj nepůjdu. Poslyšte! Tvoje ekologická komise zmocněná svatou Grétou. Cože? Grilování neuměrně zvyšuje zátěž životního prostředí celého. Nějaký ohňostroj na uvítanou, ne? Dáte si čaj nebo kafe? Co je v té druhé bedně? Potřebuje mít vůbec? To je ta... no... parádka. Parádka? No, on zbytek tohle krásný. Zaručím, jestli už došli. Jo, já se z toho... jsem si fakt měl zít radši Pampers, tyjo. Řekla bych, aby se snapol, ale to bych asi šla s křížkem po funuse, co? Protože chlap má vždycky pravdu, viď? Chlapu děkuji. Konec třetího dílu druhé sady. Režie Péťa Veselý. Dublink Péťa Veselý, Naďka Veselá a Stopas Artur. Pokračování brze.